trojky samé. Otevři něco, ty vole, nevidím. Do pravé 5 přes horizont ven. 100. Levá 3, 50. Pravá 5, do levé 6. 50. Levá 6. 50. Pravá 6 a 6 odboč. S tím se nedá jet, vole. A co to dělá? To vidíš, ty vole, za mnou normálně rýmy, ty vole, to... 100, levá 6. Ale to je horší a horší. Zaměně se s diferákem. To jméno se ohybá. Tam podle mě něco to, i s diferákem. Pravá 6, levá 6. Hele, 100. Počkej, za mnou je dýmu, ty vole, to nejde takhle. Pravá 6, to není jenom to kolo, to je diferák, něco. Když je zkusíš vypnout? Ty diferáky? Jo. A to půjde jenom na zadek, vole. To nevadí, jeď jenom jako přejezd.